Čau lidi, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Minecraft a naši single player let's play sérii. Skončili sorry lidi, jestli jste mě neslyšeli. Měl jsem mikrofon, jestli jste neslyšeli, takže vás vítám, čus. Aha, už jsem to. Vás vítám a čus, další díl. A skončil jsem bez skončeného na hledání koně, kterou jsme znali naše. Takže úplně, no. Jo, úplně. No. Mám skončit tady dělání tímto mostem. A co jsme dělali dnešní díle? No vlastně nevím. Ale určitě půjdeme nakácet tady toto dřevo, protože já nemám jako postav. Čekaj, já fakt nemám postav. To nebože. To rychle. Zase. Zapomínám. Furt než hraju jednou sérii. Jenom sérii, ta jiný svět, no mapu a... Až natáčím. Ale vydám ji až trochu později, protože teď mám jednu sérii roztočenou a co mít druhou sérii roztočenou, že jo? Taky trošku přemýšlel to, ale co už, tyjo. Ne, těžení stromů vás asi bavit nebude, takže já to střihnu a za chvilku jsem tady. Takže už jsem to natěžil, vidíte, 300 a 4 kusy. Třeba surového, obyčejného. A jdeme asi pokračovat a stačí jít podél říčky. Tak. A co jsem se rozhodl? No. Že tady to bych trošku, jak kdyby prodloužil. Kdyby takhle odsud. Prodloužil. Odsud. To je jezírko. A no, když možná ne. No.
Ne, to ne. Měl smysl vlastně, ne, to ne. Tady budu bydlet. Čekat, jak by to byl ten barák. Aha. Snáším zarovnávání. Ach jo. Myslím, že ten to bude celý zarovnávací. Tak, načím 6 minut. Já si myslím, že těch 10 je tak akorát. No, asi jo, těch 10. A nevím, asi to prodlužovat to je. Samozřejmě. Než bude určitě vycházet tady Shake. A možná jiné hry. Jako jsem byla natáčet Evropa nějak. Jo? Zprovoznit? Tak jo. Pokud ne, je mi to líto, tak ne. No. Aču, GTAčko možná? No, GTAčko asi jo. No. To mají 4, 3 a 2. No, 3 a 2. A pak ostatní uvidíme ještě. Určitě San Andreasko si zahrajem. To je jasné. To je podle mě takové nejzákladnější GTAčko. Takové nejzákladnější, ale takové. Taková, já nevím, jak bych to světlil. Rarita. No. Taková hra, která každá prostě baví a... neřešte to. Tak. Lopatu si vykraftíme. A... Já bych řekl, že až to dokopu, tak se ozvu. Takže je to postavené. A... Tak to vidíte, vidíte. Prostě už to je. To a... Já bych se asi chvilku s váma už rozloučil, protože nevím, už myslím, že natáčíme 9 minut, no to je takže bych se s váma za chvilku už rozloučil a ještě nedělám to tak. Lidi, já se s vámi loučím a čus.